Tak, lidé dobří, uděláme si ještě jedno těsto a to oříškové. Chci dělat zítra kromě těch lineckých kytiček ještě taky ořechy plněné krémem. Někdo si ty ořechy dělá z vlašských ořechů, já je mám raději z lískových oříšků. To je na každém z vás, co kdo radši. Nádobí jsem od toho lineckýho nemila, protože tady jsou podobné. Nechci říct to slovo, nemám ho ráda. Suroviny. A jsou podobné suroviny jako do toho lineckého. Nic jedovatýho není, zastaralý to taky není, protože jsem to dělala před chvilkou. Takže klidně to vůbec nevadí, že to je od toho lineckého těsta. Nejprve si opět vymíchám někdo máslo, já heru. Aha. Opět nemáme elektřinu. Tak teď. Tak, máslo mám vymíchané. Přidám 80 gramů cukru. Jeden vanilkový cukr. Teď jeden žloutek. Tak, žloutek je tam. Tak. Fifa se dožaduje vstupu. Ale má smůlu. A jdeme míchat. Tak. Hera, cukr, žloutek. Vymícháno. Tak. Tady mám 250 gramů hladké mouky. Jeden skořicový cukr, 100 gramů mletých oříšků, já použila lískové, kdo chce, použije vlašské a naposledy přijde lyžice kaká. Tak se podívejte, jak se ten můj kluk šikovný snažil. Takový krásný těsto mi udělal. A koukejte se, ta metla je skoro čistá. Skoro čistá metla, podívejte se na to. To je šikovný kluk. Tak jsem si těsto vyklopila zase na silikonek. Jdeme chvilku růčo zpracovávat, aby se to těstíčko necítilo ošizený.
No jo, FIFA. FIFA. Zlodějka má smůlu. Až budu mít hotovo a uklizeno. Dřív tě holka nepustím. Ne, ne. Když se neumíš chovat, tak máš zaracha. Tak. Krásný těstíčko. Opět mikrotenový sáček. Tak. Tak. Tady jsou obě těstíčka. Linecké oříškové. Jdou do lednice. Zítra pečeme. Ahoj.